Zaposlouchejte se do signálů z vesmíru. Je to slavná historie vítězství člověka nad kosmem. Signály prvního sovětského sputníka oznamovaly počátek vlastního pronikání člověka do kosmického prostoru. Třetí sovětská družice měla už složitou fyzikální laboratoř. Její signály byly už mnohem složitější. Hlásí se sovětský luník, letící k měsíci. Vyslechněte signály třetího luníka vysílané při obletu měsíce. Teď uslyšíte signály obří kosmické lodi, na jejíž palubě byl čtvernohý astronaut Černuška. Slavná historie dobývání vesmíru vrcholí. Z hvězdné výše hovoří člověk. Hovoří první kosmonaut, major Jurij Alexejevič Gagarin.